je vidět, že nikdo, jako jediný, kdo vlastně řekl, že to dopadlo dobře, byl sám Fiala. Jinak všichni to komentují jako strašný průšvih. A on to taky průšvih je, jako pro všechny tady ty. Ale já bych řekl, že především na to, jak ty volby vlastně nikoho nezajímaly moc, jo, na to, jak to byly v uvozovkách volby druhého řádu, tak se ukazuje, že naopak jako důležitý jsou hodně. A vždycky předjímají výsledek jako voleb parlamentu. A hemžej se teda dneska v té pěti koalici, vlastně u čtyř koalici, poměrně hodně. Nikdo vlastně neví, co s tím. Tak ono spolu vyhrálo jenom hlavně takhle v Jihočeském a bohužel u nás v Jihomoravském kraji. Tady je ta silná základna ještě stabilní, ale ono jednou si nahoře, jednou si dole, že jo, nic nemusí být věčné. Ale já si myslím, že jinak je to naprostý úkaz toho, že lidé mají už dost Fialovy vlády. Ano. Já jsem před volbama psal, že tyhle volby ještě ukážou, budou taková německá jižní ofenzíva za druhé světové války. Jo. V eurovolbách v té bitvě u Moskvy jsme je zastavili, vrhli jsme je o 100 kilometrů zpátky, ale oni ustoupili celkem neotřesení a dopředem připravených. A teď tyhle volby budou jejich poslední ukázka ještě nějaký síly. A musím říct, že jsem ani netušil, že jsem se trefil tak přesně, protože skutečně celá ta liberální ofenzíva se odehrála ještě na jihu. Jo? Skutečně je to ten jihočeský a jihomoravský kraj, kde teda liberálové ještě ukázali nějakou sílu. Ale všude jinde už pohořeli, těžce pohořeli, dostali na frak a tihle ti se teď vlastně dostali ještě nejdál, kam to liberálům vůbec půjde. Teď už se čeká jenom v příštích parlamentních volbách operace Uran, čili opuštění u Stalingradu a pak už budeme tlačit a vstupovat do toho Berlína, který se odehraje v roce vlastně 2029. Jane, a myslíš si, že protože ono 65% lidí nešlo k volbám, myslíš si, že kdyby šlo 65% k volbám, že výsledky byly ještě lepší a možná i lepší u nás v Jihomoravském kraji? Ale to se takhle asi nedá říct. Lidi nechodí k těm volbám, protože je prostě nepovažují za důležitý. Ale jak vidíš, pro vládu nebo vůbec pro jako strany strašně důležitý jsou, protože v těchto volbách vlastně umístíš většinu svých straníků někam. Jo? Prostě ty hejtmani přinesou straně i vlastně jako vůbec financování spoustu peněz. A teď najednou jsou pryč, jsou bez práce. A teď se tam všichni jako houfujou, především ti ODSáci u Fialy. A říkají mu, tyjo, zaměstnej nás. Jo, zařiď to nějak. My jsme přišli o svoje pozice. Všecko nám bere hnutí ANO. Jo, nic nemáme. Prostě postarej se o nás. No a co jako myslíš, že asi dělá teďko Fiala? Tak jako rozhazuje těma svýma rukama. Říká, že s tím nemůže vůbec nic dělat. Tam teďko má před sebou houf rozčílených straníků, kteří přišli o svoje pozice. A jako jejich šéf by to měl přece nějak řešit, že jo? No, měl, ale já se obávám, nebo já doufám, že ODS bude natolik chytrá, aby se Fialy zbavila, protože vlastně ty 2%, co měla vláda důvěru, tak já si myslím, nebo troufám si, že už to kleslo úplně. A pokud chce ODS zachovat nějakou tvář a jít do parlamentních voleb, tak se bude muset opravdu zbavit tady toho pana Fialy, který v podstatě zdemoloval, co mohl, kromě naší republiky, zničil teda i svou stranu. Ano. Nejzajímavější tady na tom je, že když se vlastně podíváme dneska na preference ODS a nebo vlastně i celý spolu, tak oni už se začínají blížit normálně číslům našim, jako koalice Stačilo, případně SPD. A to už začíná být pro ně problém, protože vlastně limity nebo jako práh, který se musí překročit do poslanecké sněmovny v případě jako tří koalice, jo, troj koalice, je 11%. A v případě dvojkoalice 8%. A jako já myslím, že pro Fialu už začíná být pomaloučku riziko v té trojkoalici vůbec pokoušet těch 11%. Notabene, když tam má dva přicmrdávače jako TOP 09, která má jako už preference asi tak jako strana práv Koček Mourek. Jo. A samozřejmě lidovce, který mají kolem 2%, tak kromě toho Grolicha na Jižní Moravě a Čunka ve Zlínském kraji, tak vlastně jako nikde nejsou. Jo, jako neexistují tam, prostě nikdo je tam nevolí. A jako s tím se do parlamentních voleb jako uspět nedá. Takže oni to budou muset nějak řešit. A budou to muset řešit nejspíš tak, že teda ty strany sloučí dohromady. Předpokládám, že s Topkou se nikdo slučovat nebude, protože ta vlastně neexistuje, tam nikdo není. Proč by někdo dával Pekarovi, Adamovi nějaký jako posty, jo, a pozice na kandidáce?
ale to sloučení s KDU bude nejspíš nutný. A já jsem strašně zvědavý, protože mezi tím vlastně v KDU taky dojde k boji o předsedu. KDU má teď dvě silný jména. Zlínskýho Čunka, jihomoravského brněnského Grolicha. No a pak mají ještě Mariana Jurečku, který je prostě naprosto tragický předseda, úplně k ničemu. Takže ten jako určitě nezvítězí, ale teď bude strašně zajímavý, jestli v té KDU zvítězí teplý a zelený Grolich, anebo jestli tam zvítězí konzervativní Čunek. No a samozřejmě my na opozici sice máme Čunka rádi, ale jako celkem držíme palce Grolichovi, aby to vyhrál on, protože tím vlastně se s ODS-kou spojí přesně ta síla a přesně ta strana, která je táhla k zemi. Jo? A Grolich akorát tak vystřídá Piráty v tom, co se všechno dělalo špatně. No, tak budeme očekávání a budeme sledovat. Ano. No, takže k volbám jako můžeme být naprosto spokojeni, dopadlo to skvěle. Gratulace SPD, která uspěla vlastně, zastavila svůj propad a má rok šanci na to, aby se skonsolidovali a odrazili se ode dna. No a samozřejmě i oni si budou muset vyřešit stejný problém jako pětikolka. Budou muset se buď to nějak se svými koaličními partnery sfúzovat dohromady, anebo se budou muset rozdělit a jít každej svojí cestou, protože riskovat při preferencích, které se teď projevily, překročení fakt těch 11, případně 8%, je riziko i pro Tomia Okamuru a silně pochybuju, že je takovej sebevrah, aby to riskovala. Já bych doporučila těm, kteří ještě nečtou Vidlákovi Kedy, aby si přečetli tvůj článek, tady tu analýzu, protože tam jsi to napsal teda úplně dokonale. A myslím si, že vzhledem k tomu, že ty predikce ti vycházely, tak je tam krásně naznačeno, jakým směrem to bude tak nějak směřovat. Jsou samozřejmě vždycky jenom dvě cesty, ale chytrý čtenář si tam najde tu správnou odpověď. Tak. Takže vlastně my můžeme být všichni spokojení, protože situace se vyjasnila, vyčistila. Zlepšila. Za vládu může jít do příštích voleb, půjde nejspíš, tyjo, jako půjdou dvě strany, a to nějaká sjednocená, sfuzovaná ODS a Dozimetři, protože ku podivu hnutí STAN je pořád nějak stabilní. Jo. Ne sice nějak moc, oni zase nemají tak vysoké čísla, ale je vidět, že ještě pořád mají nějaké osobnosti a disponují především schopností, jako se přilísat k úspěchům a distancovat se včas od neúspěchů. Jo. Takže to vždycky nějak ustáli. Takže to, jako to je tak druhá kandidátka, která tam může jít. No a u nás na opozici, tak samozřejmě hnutí ANO, to je bez debaty, to jsou prostě vítězové, to je hegemon scény a zůstane to tak, není důvod, aby to tak nebylo. No a potom stačilo a nějakým způsobem skonsolidovaná, případně sfúzovaná SPD pro nikoho jiného už jako není prostor. Všichni ostatní se teď z toho nějak vyřadili, ukázali se jejich reální možnosti, takže jako ta politická scéna bude celkem vyčištěná a já věřím, že z toho milionu propadlých hlasů se minimálně 750 000 příště jako už nepropadne a nějakým způsobem se uplatní. A to teda bude fičák pro liberály, až to hezky nebude.